Tak dobré odpoledne. Je čtvrtý týden, že jo, do konce semestru, takže dokončím trochu jako v limitované verzi chemické senzory, které začal pan profesor minulý týden, a to nám bude dávat v podstatě ještě pak dvě přednášky na nějaké měřící přístroje další, etalony, zopakování, a pak už bude téměř konec semestru, takže to snad nějak rozumně vyjde. Pokud byste měli nějaké otázky těm otázkám, co byly teďka v tom testu, tak možná nejlépe na pana profesora, kterýž to byl tvůrcem, ale jestli někoho něco zajímá teď hned, tak můžu zkusit odpovědět. Jinak teda chemické senzory. To, co jste viděli, tady tenhle ten slide jste viděli už minulý týden, tak to je jenom jakoby na zopakování toho, o co nám jde, prostě zjistit typicky, jaká je koncentrace některých látek, ať už plynů, pevných látek nebo kapalin v roztocích, směsích a podobně. A k tomu máme různé metody, fyzikální, fyzikálně chemické nebo nějaké pokročilejší, které mají typicky třeba pak mnohem větší selektivitu než ty obyčejné fyzikální, které něco měří, ale mnohdy musíme si být jistí tím, že tam prostě třeba v té směsi něco máme konkrétního a pak můžeme zjišťovat, kolik tam toho je, ale pokud vůbec nevíme, co v té směsi máme, tak zjišťovat něco pomocí fyzikálních principů je značně nejisté. Na to jsou mnohem hodnější pak nějaké další principy, které si lehce zmíníme dneska. Ještě jsem si dovolil takový obrázek navíc. Pan profesor minule zmiňoval paramagnetický senzor kyslíku, tak nevím, jestli si dokážete představit, jak může být vlastně ten kyslík magnetický nebo paramagnetický. Tak jsem si dovolil tady tři obrázky z jednoho videa, který můžete najít na YouTube, kde pan profesor z Harvardu, jestli se nepletu, udělal takovou věc, že vzal láhev s kapalným dusíkem, to je tady tahle věc, nebo prostě skleněný válec, dal do něj měděnou spirálu, aby ho vlastně ochladil, a do té měděné spirály, do té trubky vlastně pustil z druhé strany z tlakové lahve kyslík, takže pak tadyhle z té sklenici, zase jako s dvojitou stěnou, aby se to neodpařovalo, můžete vidět takovou slabě namodralou kapalinu, což je kapalný kyslík. No a když pak vezmete nějaký magnetický obvod, jo, kde tady vlastně v té mezeře mezi těma poulovejma nástavcema je silný magnetický pole, a v tomhle tom případě tam budete prolejvat kapalný dusík, tak v podstatě nic zajímavého neuvidíte. Prostě bude to normálně protíkat, ale pokud tam prolejete ten kapalný kyslík, který jste si vlastně jako skapalnili na tom prvním slajdu, tak můžete vidět, že se vlastně mezi těma poulama bude zachytávat, jako by to bylo prostě nějaká, jako by to byly třeba železné piliny, které by se tam takhle nachytaly, ale v tomhle tom případě je to kapalný kyslík. Ten pokus je takový dost nebezpečný, jestli pak víte proč. Jednak je to studený jako prase, jak říká pan Reiser, ale... Prosím? Ano, to je to, na co mířím. Kapalný kyslík v podstatě se dřív používal v některých situacích jako jedna ze dvou jako složek prostě trhavin průmyslových, i prostě když kapalným kyslíkem nasáknete organický materiál, tak v podstatě máte výbušninu, čili musíte dát extrémní pozor, když s tím manipulujete. My jsme dělali jednou nějaké měření v rámci vlastně vývoje nějaké kryogenní pumpy v Belgii, jsme jezdili dělat nějaké testování, a jednou se stalo, že vlastně už z té pumpy nám trošku jako byly tam nějaké netěsnosti, tak to tam jako ukapávalo to, ten kapalný dusík, kterým jsme to testovali, a jednu chvíli se stalo, že tam za náma přišel takový jako pracovník místní a kouká na to a vidí, že to tam jako kolem té kapaliny jako modrý právě, namodralý. Tak nás tam čapnul a táhnul nás pryč, protože se bál, že to v tu ránu vyletí do vzduchu, a naštěstí jsme ho uklidnili, byla to jenom jako modrá samolepka, která prosvítala pod jinovatkou právě kvůli té nízké teplotě, ale vlastně není radno si s kyslíkem zahrávat příliš. Tak, a ještě si dovolím jedno zopakování související s tou minulou přednáškou. Pan profesor na konci vysvětloval vlastně tady tenhle ten senzor konduktivity vodivosti kapalin, typicky používaný třeba v potravinářství, a zmiňoval vlastně, že ta levá část, ten levej jakože transformátor, se chová jako napěťovej a ten pravej jakožto proudovej. A v podstatě podobná otázka byla tam v laboratořích v té první půlce, jestli se nepletu, jaký je rozdíl mezi napěťovým proudovým transformátorem. Dostával jsem na to takové jako všelijaké odpovědi, tak bych od vás chtěl slyšet, jestli dokážete
jako to nějak specifikovat, když tady napovím nějakýma 5 body, jakoby, tak otázka, liší se konstrukcí na 5 proudový transformátor, když vezmeme čistě jenom jakoby tu základní konstrukci? Kdo si myslí, že jo, zvehne ruku. Kdo si myslí, že ne, nezvehne ruku. Základní konstrukce budu definovat jako jedna primární cívka, jedno magnetické jádro a jedna sekundární cívka. Tak asi nebude, jo. Budou se lišit třeba ty počty závitů, jakoby trošku, že jo, to je ta třetí odrážka, kde u proudového to typicky bude třeba 1 až 5 ku třeba 200 až, já nevím, 2500, ale úplně stejně můžete mít jakoby zase i napěťový transformátor, který bude mít třeba primár 200 nebo 2500 závitů a sekundár 1 nebo 5 závitů. Takže úplně ani v tomhle tom se neliší. Liší se nějak tady tou druhou odrážkou typ buzení připojení do obvodu? Tamhle někdo kejvá, někdo neví. Že jo, proudový transformátor, když mám nějakou zátěž a když mám nějakou jakoby elektrárnu, nějaký zdroj, třeba střídavého napětí, tak jak to nakreslit? Zátěž budíš třeba žárovka, tak proudový transformátor, že jo, se zapojuje do série s tou, zátěží, čili ten proud, který prochází vlastně tím primárem, je daný de facto tím zdrojem a tou zátěží. Čili bez ohledu, co my tady jakoby dál vyrobíme s tím, třeba s tím sekundárem toho trafa, tak stále nám tady teče ten primární proud I. Když to napěťové, že jo, ten připojujeme zase naopak paralelně, čili pokud je tohle dostatečně mocný zdroj napětí, tak máme na primáru naopak konstantní to napětí. To je poměrně zásadní rozdíl. Zatížení na výstupu. Že jo, tadyhle u toho napěťového chceme ideálně jaký zatížení, nebo jakou zátěž. Ha? Jakože takhle. Jako nekonečno ohmů ideálně. Jo? Čili ano, nulovou zátěž, ono je to, že jo, vlastně musí člověk vědět, o čem mluví, pak ví, ale nula ohmů to není, je to prostě nulovej proud, že jo. Když to tady chceme zase ideálně zkrát, čili tadyhle chceme, aby že jo, ten sekundární proud byl nějakým obrazem toho primárního proudu I1. Takže určitě se to liší tím výstupem. Co magnetický tok v jádře? Liší se to nějak ten režim činnosti proudový napěťový transformátor? Pan Reiser nahouří oči. Že jo, de facto u toho napěťového jste mohli pozorovat, pokud jste už měřili úlohu číslo 10, jakoby BH smyčku, kteráž to mohla vypadat třeba nějak tady takhle, když to přeženu H, B, že jo, a v podstatě ten jakoby magnetický tok odpovídá, že jo, Bčku, takže bychom u napěťového mohli vidět, že prostě tam je nějaký poměrně solidní rozkmit toho Bčka, který, že jo, musí uspokojit tu rovnici, že nějaká střední hodnota napětí je 4 FSN B právě toho, té magnetické indukce v tom jádře. Čili pokud je, ať už na primáru, čili tady nebo na sekundáru nějaké napětí, tak tam rozhodně bude i nějaký jakoby velký rozkmit toho Bčka. Kdežto u toho proudového, tam v podstatě jakoby ten proud, který mi dělá, že jo, to háčko, to buzení, tak je v tom okamžiku teoreticky ideálně kompenzovaný tím druhým proudem, který mi teče tady. Takže tam ten rozkmit naopak jakoby toho magnetického toku může být velmi maličký, což je to, co chceme. Přičemž ta amplituda je daná v podstatě tím,
jaký musí ten proudový transformátor jakoby v podstatě vyrobit napětí na tom sekundáru, aby protekl ten proud, který jakoby je ten sekundární, že jo, který je v tom poměru počtu závitů převráceným toho transformačního poměru. Čím jakoby tady budeme na ten proudový transformátor dávat tu větší odporovou zátěž, tím větší napětí od něj budeme chtít, tak tím větší jakoby bude rozkmit toho Bčka v tom jádře, ale tím větší budou pak třeba ty chyby toho transformátoru. Takže rozhodně se to liší napěťový transformátor velký rozkmit Bčka v jádře, proudovej jenom velmi, velmi omezený. Tak to je jenom takový jako rychlej ještě doplněk transformátorům, kdybychom se na to třeba chtěli zeptat ústní zkoušky, pokud by se na ní odvážil někdo přihlásit, tak třeba můžete čekat tohle nebo cokoliv z magnetických senzorů, protože jak jsem už hlásil možná první přednášku, já i pan profesor Rybka dělám na magnetický senzory, takže ty doporučuji umět. Tak, já jsem si dovolil tam ty slajdy, které máte na Moodle, trošku postřeházet a upřednostit nějaký senzory, který jakoby s kterýma se můžete jakoby trošku setkat jako v běžném životě a nějaké, které prostě asi určitě lépe třeba umí vyučovat na VŠCHT tady vedle, o kterých my nemáme ani páru, tak prostě ty trochu opomenout. Jo? Protože opravdu, pokud by to někoho zajímalo, tak doporučuju přes ulici, to určitě budou vědět o dost lépe. Vlhkost plynu. V našem případě, že se často setkáte s vlhkostí vzduchu, to je veličina, která je důležitá, relativní vlhkost třeba pro nějakou pohodu vaši v kanceláři a vůbec jako doma, abyste neměli vysušený sliznice a snadno se nenachladili a tak dále. Je to veličina, která je poměrně jako po někoho možná komplikovaně definovaná jako poměr hmotnosti vodní páry obsažené v plynu ke hmotnosti vodní páry, kterou by byl daný objem vzduchu nasycený při uvažované teplotě. Že jo? Do vzduchu můžeme při nějaké teplotě dostat jenom nějaké omezené množství vody, když tam bude více, tak ona začne kondenzovat a máme z toho prostě buď déšť, že jo, nebo prostě kapky vody na nějakých předmětech, které v tom objemu budou. A jak teda tu relativní vlhkost, což je asi taková jako nejpoužívanější veličina, jak ji můžeme měřit. Mám tady na těch slidech postupně několik metod a některé mám tady i v rámci tady těchhle z těch krabic, které jsem si dovolil přinést. Tak si je ukážeme. Tady mám teda ještě graf, který vlastně říká, že právě třeba tu relativní vlhkost můžeme určit na základě toho, když známe rostný bod, když známe teplotu vzduchu ve stupních Celsia. Co je rostný bod? To tady asi taky bylo možná, nebo nebylo. Rostný bod je, že jo, kdy ta vlhkost vlastně začne kondenzovat právě, když budeme měnit tu teplotu vlastně pro to dané množství té vodní páry, které je tady třeba v tom vzduchu, tak když bych vlastně snižoval teplotu, tak při určité teplotě ta vodní pára už se stane nasycenou a přestane jakoby být možný, aby tolik té vody bylo v tom vzduchu a začne mě to kondenzovat. Tak to je teplota rostného bodu v podstatě. Na tom principu funguje třeba tady tahle krabice, takže tohle budeme potřebovat tady ten obrázek za chvíli. Ale nejdřív tady mám teda ještě odporový senzor vlhkosti, což je taková asi nejjednodušší varianta, kdy můžete vzít v podstatě nějaký materiál, tady v tomhle případě oxid hlinitý. Asi jsem to správně vyskloňoval chemicky, nevím teďka. Což je porézní materiál, který když opatříte v podstatě propustnou elektrodou nahoře a nějakou elektrodou dole, tak můžete měřit elektrický odpor, který bude v podstatě závislý na té vlhkosti. Čím víc vody, která nebude destilovaná, že jo, která bude přece jenom obsahovat nějaké částice, které umožní vlastně přenos toho proudu, tak tím bude odpor menší. Jakou bude mít takovýhle senzor nevýhodu? Bude to teplotně závislý všelijak a bude to citlivý třeba na zaprášení, na různé nečistoty.
Jo, když tam padne něco vodivého, nějaká prachová částečka, dostane se přes tuhle zlatou membránu vlastně na povrchu. Je to nakreslené jako elektrody, ale ve skutečnosti je to velmi tenká, v podstatě jakoby zlatá vrstva, která má v sobě vlastně otvory, aby tam mohla procházet ta vlhkost, a pokud se tam dostane nějaké znečištění, tak jako velmi snadno pak budete měřit jako ne vlhkost, ale nějaké bludy. Takže to je takový jako nejjednodušší, nejlevnější senzor, ale ne úplně nějaký úplně jako skvělej. Mám tady k tomu ještě jeden slide, teda, kde vlastně ten odporový senzor je rozvedený v tom smyslu, že tu vlhkost se snažíme jakoby nasáknout do nějakého polymeru a tím trošku omezíme jakoby ten efekt předtím, že vlastně mě jde o nějaký ten průchod jakoby z povrchu, kde se může dostat hodně nečistot, a snažím se vlastně jakoby do celého objemu nějakého porézního materiálu natáhnout vlhkost a změřit, jaký to bude mít jakoby vliv na odpor. Vidíme, že čím větší vlhkost, tím odpor samozřejmě bude klesat. Ale pořád je to takový jako nejlevnější senzor, který můžete pořídit, a nebude to s přesností nic moc. Mnohem lepší a přesnější znamená, že se můžete dostat třeba na nějakého 0,5%, možná i méně jakoby přesnosti té relativní vlhkosti měření, tak to jsou senzory na kapacitním principu. To už byste měli tušit, jak to vlastně funguje z úlohy číslo 8. Kdo mě to řekne? Kapacitní senzor vlhkosti, takže pane Jeschlév určitě ví. Tak těsně vedle. Tak kdo měřil, jak neměřili? Měřili, všichni už měřili úlohu 8, ne? Neměřili? Jo, to je tam teďka vlastně, tak pardon. Tak tam se měří, že jo, výška hladiny, pomocí čeho? Pomocí odměrného válce s vodou destilovanou, a měří se kapacita, že jo? A na jakým principu funguje to měření? Vy se taky tváříte nějak, že mě nevěříte, pan Krňávek. Tak jaký se tam používá princip? Chtěl jste říct to samý, pane Kučera? Tak permeabilita to není, je to permitivita, ano, že jo, permitivita vody 81, permitivita vzduchu 1, že jo, permitivita nějakého materiálu, do kterého se to bude nasákávat, je asi třeba větší než vzduch, ale pořád ta voda je velmi výjimečná v tom, že má velmi vysokou permitivitu, takže dokáže prostě udělat velký rozdíl kapacity. Takže vy vezmete nějaký hydroskopický materiál, vlastně něco, co jakoby má schopnost nějak do sebe natáhnout tu vlhkost, nějaký polymér, dáte to mezi dvě elektrody, a potom, co děláte, je, že změříte kapacitu vlastně kondenzátoru, který takhle vytvoříte. Třeba firma Sensirion je velmi známá švýcarská, jestli se nepletu, tím, že dělá vlastně takhle vypadající senzory vlhkosti, které právě dosahují poměrně velkých nebo dobrých přesností, a je to v podstatě takhle jakoby na čipu celý ten senzor vyrobený, relativní vlhkost, teplota, AD převodník, digitální zpracování, a máte to na tři nožičky, prostě digitální výstup přímo relativní vlhkosti. Tady lineární závislost, dostanete kapacity na vlhkosti. To v mém případě je třeba tady takovejhle senzor, který je tady ta malá černá tečka, kterou jako skoro není vidět, tak to je, že jo, kapacitní senzor na senzor relativní vlhkosti na kapacitním principu. Ukazuje to teďka nějakých hodně málo, ne, teď to ukazuje oboje dvoje stupně, což jo, 36, 37% relativní vlhkosti, 39, asi jsem tady měl více vysušeno, nevím, což je divné teda. Ale pak to porovnáme s tím, co naměří tady ty další hnedka. Takže to byl odporový kapacitní. Co máme dál? Takové velmi zajímavé zařízení, které se jmenuje psychrometr. Není to naměření toho, jaký kdo je velký blázen, to by jako... nebo na nějakých psychických sil, ale je to prostě naměření vlhkosti, a je to tady tahle věc.
Když jste někdy, že jo, byli venku, bylo větrno a polili si třeba rukáv vodou, tak co se děje v takovém případě? Je vám zima, ano, protože že jo, ta voda se odpařuje, voda má nějaký, jak se to jmenuje, výparný teplo se tomu říká fyzikálně, nebo něco takového, vlastně nějaký džauly se vlastně odebírají k tomu, aby se že jo, voda přeměnila z kapalného skupenství na plynný, aby se to vlastně odpařilo, takže vám je zima a já tady mám, co tady mám, větráček, který můžu tadyhle, pak ho natočím a pořádně ho roztočím. Mám tady dva teploměry, jeden tady je označený tady jakoby červeným kroužkem, tak ten mě měří teplotu vzduchu a mám druhý teploměr, který tady, když byste si všimli, tak je tam taková bílá věc, což je prostě taková jako punčoška, kterou teďka tady navlhčím právě vodou z kohoutku ze stříkačky, kterou jsem si připravil. A když jako pořádně budeme chvíli točit, tak ty teploměry teďka ukazovaly stejnou teplotu, ale když prostě chvíli tady bude proudit ten vzduch, tak ta, kde je ta punčoška, tak se prostě ochladí ten teploměr. A z toho rozdílu těch teplot mezi jakoby tím teplým teploměrem a tím ochlazovaným z takzvaného psychrometrického rozdílu teplot, to je tady tahle ta poslední věcička, tak vlastně z tabulky bychom měli být schopni určit tu relativní vlhkost. Akorát, že ty teploměry, jak jsou takový rtuťový ještě, tak tam jde teda velmi mizerně něco vidět. 22,5 stupně vidím tady. Tady vidím 24,83, tak to mě úplně nesedí. Tady mě to teďka klesá někde okolo 15 stupňů. Na tomhle s tom teploměru. Takže to vypadá řádově na nějakých 7,5 stupně toho psychrometrického rozdílu. A pokud já jsem říkal, že mám teda teplotu vzduchu 22, tak to jsme na tomhle s tom řádku a někde teda na 40% relativní vlhkosti. A tady displej mě ukazuje 34,71, takže minimálně řádově jsem se trefil i s takovýmhle jako prapodivně šíleným instrumentem, který ale ve formě třeba nějakého automatického měřiče se stále může používat jakoby nějak, pro nějaké jakoby observatorní účely ve smyslu jako meteorologický, protože je to prostě taková jako fyzikální metoda, která prostě má jasně definovaný nějaký jako podklad a prostě funguje. Když se zkusím podívat tady ještě tímhle s tím měřákem, který funguje na tom principu kapacitním, jestli se nepletu, tak mě tady ukazuje teplotu 22,9, tak to řádově sedí a relativní vlhkost akorát 30,7, což vede na ten poznatek, že když měříte veličinu jedním přístrojem, tak v zásadě můžete tušit, jaká ta hodnota té veličiny je, ale když uměříte více přístroji, tak jste občas ztracení. Je vám tady ještě jednu krabičku, ta ukazuje pro změnu 25,86% relativní vlhkosti, takže si můžete vybrat. No. Tak, ještě tady mám jeden senzor vlastně relativní vlhkosti, ale já s tomhle v případě toho rostného bodu, což je tady tahle škatule, to je nějaká pradávná bakalářka jednoho studenta kolegovýho, který to udělal do takové trošku divočejší formy, tak pak vznikla ještě tady tahle nadstavba toho displeje. A co tady tahle věc dělá, když to... Ježišmarja, 32 voltů, ne. Když to zkusím pustit,
tak tam je přesně to, co tady možná není úplně nakreslený. Je tam Peltierův článek, který se mi snaží ochladit vlastně tady tohle z toho zrcadlo, který je tady ve spod tohle z toho náčrtku. A já teoreticky se můžu tady, když se tady zkusím připojit na ten laptop, tak já jsem k tomu připojený ještě počítačem a můžu vám ukázat jakoby průběh tamhle z teploty, jak teplota klesá z nějakých těch 22 stupňů na mnohem nižší teplotu. Vidím tamhle uprostřed, že Peltier momentálně jakože chladí, takže teplota klesá a intensity of light je prostě na nějaké hodnotě. Uvidíme, co se s tou hodnotou stane, až právě se to zrcátko, který je jakoby tady, to je ta stříbrná placka, kterou tady možná můžete vidět, až se začne trošku zamlžovat. Takže máme 7 stupňů nebo kolik, to už by pomalu. Jestli tady teda není nějaký opravdu ultrasuchý vzduch v té místnosti, tak bychom se měli už pomalu blížit k tomu, že to tam začne kondenzovat a změní se vám výstup právě toho optického senzoru, který je dělaný jakoby, tady je to nakresleno trošku, jakoby možná jinak, než je to ve skutečnosti provedeno. My máme zrcátko a v podstatě, pokud svítíme tím paprskem a není tady ta vzdušná vlhkost, tak on se odráží v podstatě mimo jakoby ten náš senzor. A naopak, když tady ta vlhkost je, tak jakoby vznikne difuzní odráz a vlastně ten senzor nám zareaguje. Takže to funguje jakoby trošku naopak, než bylo na tom slajdu. Ale každopádně už jsme se tam teda dostali, koukám, Peltier vypnul, teplota zase začala růst, stejně jako teda optický senzor nějakým způsobem zareagoval, právě jeho výstup víc světla dostal, než byl nějaký threshold, takže v podstatě ta smyčka zpětnovazební zareagovala a teďka bychom oscilovali vlastně kolem té teploty toho rostného bodu, což tady ukazuje nějaký řádově 4 stupně. A pokud bychom se podívali na ten slide, který jsem měl teda někde na začátku, tak co bychom tady mohli vidět? Mohli bychom tady vidět, že pro ten dew point řádově teda 5 stupňů a teplotu v okolí řádově těch 22,5 nebo něco takového, tak se dostáváme lehce tady mezi oranžovou a tu béžovou, nebo co to je, takže nějakých 30%+ relativní vlhkosti, což zase řádově, tady mám pořád těch 35,86, tady mám pořád 28, takže řádově opět dostáváme stejný výsledek, takže máme relativní vlhkost potvrzenou už vlastně několikera měřením. Tak, to bylo jenom prostě na ukázku, pokud by vás zajímaly takovýhle všelijaký senzorový věci, tak neváhejte v magisterské etapě předmět moderní senzory nebo automobilové senzory, je tam spousta zajímavých věcí. Jo, to jsem neměl. Tak má někdo nějaký dotaz k měření vlhkosti? Pokud ne, tak tady mám další senzor, s kterým se můžete relativně velmi často setkat. A totiž, já nevím, pokud topíte plynem, tak často tam můžete mít, kromě indikace oxidu uhelnatého, že jo, z nedokonalého spalování, tak tam můžete mít jakoby i senzor právě na ten plyn samotný. A ty senzory velmi často pracují na principu, který je vlastně znázorněný tady.
termokatalytický senzor. Co to znamená termokatalytický? To znamená, že je tam nějaký katalyzátor, z jehož pomocí se ten hořlavý typický plyn, že jo, ten zemní plyn, metan nebo nějaký jiný plyn, propan, butan, vodík, ten, na ten jsou spíš jiný senzory ještě, prostě ten hořlavý plyn, že oxiduje se, spaluje se vlastně, ale pomocí nějakého katalyzátoru, typicky třeba platiny nebo prostě typicky jsou to nějaké věci založené na platině, tak na tomhle z toho materiálu vlastně ten plyn může oxidovat, aniž by hořel nějakou tou teplotou třeba 1000 stupňů nebo více a hoří jakoby při teplotě třeba 100 stupňů, 300, 400, 500 stupňů. No a když ten senzor, když ten plyn tam hoří, že jo, tak je to stále exotermická reakce, čili uvolňuje se teplo, takže může se tam něco ohřívat. Což když bychom měli jenom takhle z jednu spirálku, tak by to bylo trochu nešťastný. Proč? Protože ta změna je velmi malá, zase jako je to, že měříme nějaké prostě molekuly, co někde poletujou ve vzduchu a těch je relativně málo, takže i změna teploty je malá a těžko bychom to odlišovali třeba od změny, jako když tam se nějaký průvan zrovna udělá nebo něco takového třeba. Takže je mnohem lepší, když se udělá tady tahle věc, kde vlastně jakoby u aktivního senzoru je v podstatě vlastně právě k dispozici ten katalyzátor, kdežto u toho neaktivního ten katalyzátor není, takže tam vlastně nedochází k tomu spalování. Takže my máme jakoby dva stejné elementy, které jsou jakoby stejně vyhřívaný v podstatě. Nevýhodou tohle z toho je, že aby to fungovalo, tak musí ten senzor být jakoby trošku zahřátý. Jo, to spalování nefunguje při 20 stupních. Musí tam být prostě ty stovky stupňů relativně, aby ta reakce probíhala. Takže to má co? Docela velkou spotřebu energie, tady tyhle ty senzory. Jo, typicky třeba, když mám právě nad plynovým kotlem detektor metanu, tak to klidně v klidu žere třeba 50 mA při 12 V, což je poměrně jako hodně na to, že to je prostě obyčejný nějaký malý takovýhle senzůrek, tak prostě potřebuje topit. Takže mám tady tohle uspořádání vlastně takové můstkové, že jo, kdy mám teda ten aktivní a mám ten neaktivní a pokud, že jo, přijde nějaké to ovlivnění, které nechci detekovat ten průván, tak ovlivní oba dva stejně, čili mě tady vlastně na té diagonále nevznikne žádné napětí, kdežto když se selektivně spálí nějaký ten metan jenom na tom aktivním prvku s tím katalyzátorem, tak to zase naopak na té diagonále poznám a vím, že se děje něco neblahého. Tak to je takzvaný termokatalytický senzor. Co myslíte, je nějak selektivní tady tenhle ten principu, prostě co tam přijde, to spálí, nebo co tam přijde, aby to spálí, tak to spálí. Jo? Takže tam nepoznáte, jestli jste spálili teda ten propan, butan nebo metan. Ale zase je to relativně levný, že jo? Tady tenhle ten senzor, to je určitě výhoda. Firma Figaro, velký producent tady těch senzorů. Tak, teďka si vás dovolím i sebe trošku potrápit s takzvanými elektrochemickými senzory, s kterýma se v podstatě minimálně ve dvou případech, který tady uvedu, právě můžete setkat i osobně. Takže je to rozděleno na dvě kategorie, potenciometrie a amperometrie. Jak už z toho názvu vyplývá, tak to první je měření potenciálu, čili napětí, to druhé je měření proudu. Za to Ačko, ta potenciometrie, když měříme napětí, které vlastně vzniká mezi nějakou referenční elektrodou a měřící elektrodou, tak je striktní požadavek na to, aby ten proud, který pak protíká vlastně tím voltmetrem, v podstatě byl nulový nebo velmi blízký nule, aby typicky stupní odpor nějakého voltmetru, který tam bude, byl v řádu třeba 10 na 12 ohmů. Aby opravdu aby to správně fungovalo. 10 na 12 kilo, mega, giga, tera. To je víc než jeden teraohm, to je poměrně hodně. Jo.
to dokáže, že jo, třeba ta, ne, to vlastně nedokáže ani ten multimetr 34401A, který máte v laboratořích, který se dá přepnout do režimu více než 10 000 megaohmů, myslím více než 10 gigaohmů, to by pořád bylo jakoby teoreticky málo pro tady tenhle ten princip měření. Ale když si vezmete nějaký v dnešní době už celku obyčejný CMOSový operační zesilováč, třeba v rámci laboratoří používaný MCP6002, si dovolím zmínit, tak ten právě dosahuje poměrně jako běžně, jestli se nepletu, už takového stupního odporu. Tak na to je potřeba myslet, když se používá tady tahle potenciometrie. Nesmíte tam mít proud v tom případě za A. Takže vzniká nám v podstatě nějaký potenciál, který je závislý na mnoha tady takových věcech, který teda příliš jako úplně ani nedokážu popsat. Faradayova konstanta, molární plynová konstanta, valence je vlastně konfigurace elektronového obalu, jak vlastně můžou spolu interagovat ty složky toho roztoku. Aktivita jontů, že to už říkal profesor Rybka minule, jestli se nepletu, že každá ta látka má typicky nějakou jakoby aktivitu a podle aktivity a koncentrace vlastně vy zjistíte, jak teda působí mimo jiné právě třeba z hlediska té potenciometrie. Tak to je jenom taková drobná teorie, tohle z toho po vás určitě jako nechceme, abyste si pamatovali, já si taky nepamatuju. Jo? Jenom to uvádím, že je to poměrně komplikovaná záležitost. Ta potenciometrie jakoby teoreticky. Jak to funguje prakticky, nebo nejdřív se ještě zeptám, kde se teda běžný člověk setká s měřením pH, třeba tady tohle s tou potenciometrickou metodou? Dejte mi nějaký dva praktický příklady. Pane Vaněk, máte doma akvárko? Škoda, má někdo akvárko? Co, a měřil jste někdy pH? Chudáci rybičky, no. Tak to byl jeden případ, kdy mě napadlo, že by někdo mohl jako měřit pH, protože jako akvaristi to poměrně jako sledujou, jestli je to 7, nebo jestli je to 6, nebo 8, že jo. 7 je neutrální pH, běžná jakoby voda, ale jakoby některý živočichové vyhovuje jim trošku jiný, tak se to dá různě dolaďovat a abyste to mohli dolaďovat, tak to musíte měřit. Kde ještě v domácnosti se může hodit měření pH? Výborně, bazén, další, jakoby, akorát tam už, jako, když občas pozoruju tam sousedy přes jednu zahrádku, který tam valej jako takový kbelíky různých jako, zvláštních věcí do toho bazénu, aby tu vodu udělali jako, jakože hezkou, tak nevím, jestli se jako s něčím takovým zdržují, ale to je prostě druhá aplikace, která mě napadla. Pokud někoho napadá ještě nějaká jiná aplikace měření pH, tak může zmínit. Každopádně, jak se to dělá, tadyhle jsou znázorněny teda nějaký ten roztok, který vlastně chceme měřit a máme tady dvě elektrody, referenční elektrodu a měřící elektrodu. A ono je to poměrně komplikované, jakoby komplikovaný se ptat v tom smyslu, že je to citlivá záležitost a poměrně velmi precizní záležitost na vyrobení. Jo, ta měřící elektroda, tady je vlastně nakresleno porézní sklo, který má šanci jakoby přes jakoby membrána, vlastně přes kterou má šanci nějak interagovat ta kapalina tady s tím elektrolitem, který je vlastně v té elektrodě jakoby vestavěný a vlastně si v podstatě vyměňovat jakoby elektrony na tom rozhraní a tím pádem vytvářet vlastně ten potenciál měřený vůči tady téhle z té referenční elektrodě, vůči které by vlastně jakoby teoreticky ta kapalina žádnej jakoby potenciál vytvářet neměla ideálně. Tady jsou nakreslený oddělený, dneska už velmi často to najdete, jakoby, že to je v podstatě jedna skleněná záležitost, která se musí ale velmi pečlivě opečovávat, právě třeba z hlediska tyhle membrány. Nesmí to jakoby oschnout. Bývá to pořád ponořený v nějakým udržovacím roztoku a jakmile to třeba dlouho nepoužíváte nebo to necháte vyschnout, tak je s tím amen, musíte koupit novou. Jo, takže
na ten bazén je možná lepší jiná metoda měření pH, věděl by někdo? Chemická, že jo, prostě měření lakmusovejma nebo fenolftalovejma, nebo jak se jmenují papírky. Takže to je jedno potenciometrické měření, s kterým se můžete setkat. A to bylo s kapalným elektrolytem a ještě jsem si dovolil jedno s takzvaným tuhým elektrolytem, což je lambda senzor. Pokud někdo jezdíte autem, tak možná víte, že v autě máte lambda senzor, abyste věděli, že jo, jak vlastně bohatá směs se spaluje v motoru a kolik vlastně zbytkového kyslíku je ve výfukových plodinách. To lambda, jestli se nepletu, je poměr objemu vzduchu, který potřebujete jakoby na dokonalý spálení, na stechiometrický spálení toho paliva, který máte, jakoby, prostě, který chcete spálit, a to V je, kolik ho tam ve skutečnosti pouštíte. Takže když by to lambda bylo třeba větší než 1, což je třeba tady ta část toho grafu, tak by to znamenalo, že ho tam pouštíte víc toho vzduchu, než je potřeba, pokud je má teorie správná. A když se dívá na ten graf, tak to tak i je zřejmě, protože parciální tlak toho vzduchu pak bude jakoby růst, když bude nadbytek toho vzduchu, jakoby toho kyslíku, který vlastně pouštíte do toho spalovacího procesu. No a můžete vidět, že právě nějaký potenciál se poměrně výrazně mění tady okolo toho jakoby stechiometrického poměru, kdy tam pustíte přesně tolik kyslíku, který jakoby potřebujete na to spálení toho paliva, který tam máte. No a ten potenciál se vyrobí v podstatě mezi tady vnitřní platinovou elektrodou a tady tohle s tou zase jakoby vnější platinovou elektrodou, která je jakoby spojená pak už s kostrou toho senzoru. A mezi těma elektrodama je to ten tuhej elektrolyt, což je tady tenhle ten oxid zirkoničitý. Sice některé oblasti chemie mě bavily dřív, ale tohle úplně mezi ně nepatřilo. No. Takže lambda sonda měří vlastně parciální tlak de facto kyslíku v těch výfukových plynech, aby to fungovalo, tak zase to musí to být nažhavený na poměrně vysokou teplotu, stovky stupňů. V tom autě se to ohřeje poměrně snadno těma samotnýma výfukovýma spodinama, ale některé sondy bývají jakoby vyhřívaný, vytápěný i přímo jakoby sami o sobě. Proč? Protože potřebujete zjišťovat ten poměr, i když chcete startovat, máte studený auto třeba, jo, tak aby to fungovalo hnedka, aby jo, dneska výfukový spodiny musí být super, skvěle čistý, hnedka pořád, aby auto prošlo homologací a tak vůbec, takže musíte tu sondu jako mít vytopenou ideálně co nejdřív, aby fungovala. Takže to je lambda senzor, příklad, kdy se měří potenciál tentokrát s tuhým elektrolytem. Nějaký dotaz k tomu, který určitě nebudu vědět odpovědět, protože zrovna lambda senzor můžu doporučit, ty automobilové senzory kolegové pořídili krásný takový malý motůrek spalovací, vybavili ho dvěma lambda sondama, můžete pozorovat, co se děje na výstupu, pokud právě měníte nastavení karbonátoru, nebo co to tam, jak to tam ladějí, nevím teďka. Tak, další slide. Už se týká vlastně nějakého toho relativně velmi pokročilého principu vlastně měření vlastně obsahu nějakých látek nebo zjišťování vlastně toho, co se nachází ve směsi buď plynné nebo kapalné. Fotometrie, spektrální analýza v podstatě. Jak tady tohle funguje? Máme nějaký zdroj záření, tadyhle je uvedeno ultrafialové, viditelné nebo infračervené a tím v podstatě svítíme do nějakého prostoru, do nějaké komůrky třeba s tím plynem a na druhém konci máme detektor záření, ale před tím detektorem záření máme ideálně
jakoby nějaký úzkopásmový filtr. Jo, mám v podstatě třeba žárovičku, která mě svítí, že jo, podle toho, jak moc žhavím, tak buď infračerveně nebo viditelně. Mám vlastně filtr, vlastně sklíčko jakoby s nanesenýma tenkýma vrstvama, který vlastně dokáže odfiltrovat specifickou, jakoby, nebo propustit jenom specifickou vlnovou délku a zatím zase detektor, ať už pyroelektrický nebo nějaký polovodičový v případě viditelného záření a sledujeme, jak se v podstatě mění intenzita tady tohle z toho signálu na výstupu v čase. Přičemž jak tahle věc funguje, to záření vlastně působí podle toho, jakou má vlnovou délku, tak působí na různé mechanismy vlastně těch látek. Buď to dokáže jenom nějak jakoby rozkmitat molekuly, nebo je to dokáže i nějak jakoby částečně ionizovat, třeba to ultrafialové záření s větší energií. Každopádně prostě nastává nějaká interakce mezi těma atomama, molekulama, těch plynů nebo těch kapalin v závislosti na tom, jak tam svítíte vlastně tím zdrojem. A jelikož tady tohle je velmi specifické, právě ty spektra, tak se tím dá velmi selektivně jakoby zjišťovat ten obsah vlastně konkrétních látek. Tady je napsáno, že to je založeno na Lambert-Baerově zákoně, což tady, když se na to podíváte, co tam je za veličiny, to k záření vstupující, tady si to asi myslím, že je chyba, že asi by to mělo být naopak, že tady tohle je ten zdroj, že jo, a podle toho, jaká je právě molární absorpční koeficient, kolik je tam té látky a na jaké dráze má vlastně šanci působit to záření, nebo v jaké délce jako dochází k té absorpci, tak podle toho dostaneme vlastně různě tadyhle na konci vlastně různé množství toho záření z nějaké počáteční hodnoty. No a jak je to s tou absorpcí? Tadyhle můžete vidět pro infračervené záření, že jsou tam prostě takové jako pásy, kdy třeba oxid uhličitý tadyhle, že jo, v téhle z té části nějaký 4,25 mikrometrů, tak má poměrně výraznou jakoby absorpční čáru, že prostě pokud je v nějaké komůrce hodně CO2, tak tohle z to záření s vlnovou délkou 4,25 mikrometrů tam bude procházet jenom velmi těžko. No a když dokážete velmi jako pěkně vyrobit tady tenhle ten filtr na tuhle tu právě vlnovou délku, což prostě v dnešní době dokážeme velmi jako bezproblémově v zásadě, tak dokážete vyrobit senzor pracující na tomhle tom principu. Tady je nějaký obrázek, ale ten je teda takovej dost, že tam není nic vidět, tak já skočím na další obrázek, ještě na jeden, na tady tenhle ten, kde v podstatě ten senzor mám i tadyhle z té škatulce, nebo velmi podobný. A když by pak měl někdo zájem, tak on ten senzor je tady a zhruba tak jednou za 10 sekund se tam na boku jakoby jde vyloženě vidět, jak tady blikne žárovička, protože opravdu ten zdroj toho infračerveného záření není nic jiného než v podstatě podžhavený vlákno, který velmi dobře emituje infračervené záření, ale žijí v širokém spektru v zásadě vlnových délek a vy si to až teda v podstatě filtrem vyfiltrujete a zdetekujete akorát tu vlnovou délku, která vás zajímá. Tak, ale tadyhle teda je ještě referenční detektor, zase proč? Protože že jo, to stárne, mění se parametry toho detektoru, mění se parametry toho zdroje, toho záření, může tam být nějaké jako vůbec něco jako jiného tam vniknout, prostě nějaký prostě kouř nebo já nevím, takže prostě z toho vy zjistíte, jaký signál je na tom referenčním detektoru v poměru, jaký je na tom vašem detektoru s tím filtrem a z toho získáváte tu informaci.
ani tak to není jako pořád úplně ideální. Tady u těchhle z těch senzorů, které jsou tady, které stojí řádově možná 1000 korunů, tady tenhle ten senzor, tak výrobce jakoby datasheetu uvádí, že v podstatě byste měli ho provozovat jakoby ideálně tak, že bude zapnutý 24 hodin jakoby denně a jednou ráno jako otevřete okno naplný jako do kořán a vyvětráte a ten senzor bude vědět, že jako pokleslo CO2, drží se na nějaké hodnotě a že prostě běžnej takový venkovní vzduch jako nevydýchaný má, teď nevím, jestli 400 nebo 600 řádově ppm CO2. Ví to někdo? Protože tady to asi nepíšeme. Tady teďka měříme, prosím, 673 ppm. Tamhle jsou otevřený okna, tak bude to těch 400 nebo 600, jestli to někdo vygooglí, nevím. Jo? Ale prostě i takhle relativně sofistikovaný senzor spoléhá jakoby na tento typ kalibrace, že mu prostě jednou za den jakoby pustíte ten čistý vzduch, který bude mít tu hodnotu jakoby známou v podstatě a on se tím pádem jakoby skalibruje. Jo? Takže pořád je to takový měření, že když mě tady píše těch 682 ppm, tak jako je úplně jedno, jestli by psal 685, protože to je naprosto jako mimo tu vlastně absolutní přesnost, která bude vlastně třeba plus minus 100, jo, nebo já nevím, něco takového. Jo. Ale to vás netrápí u toho typu senzoru, protože vy potřebujete akorát vědět, že pokud by to bylo víc než 1000, tak už byste fakt měli vyvětrat, když to bude víc než 5000, tak už na vás půjdou lobby pomalu a tak dál. Jo. Takže tady ta absolutní přesnost není asi úplně kritická. Tady na tomhle tom předchozím obrázku bylo v podstatě něco podobného, akorát jakoby s jiným uspořádáním, kdy byl zase zdroj záření, který procházel přes tu testovací komůrku a odráželo se to zpátky na dva detektory, z nich jeden, předpokládám, byl zase referenční, nebo teoreticky to by to mohlo být jakoby na dva plyny. Zrcadlo, poloprost, interferenční filtry. Tak tady teoreticky by to mohlo fungovat jakoby na dvě vlnové délky. No, s tím senzorem, že byste se měli setkat právě v každé dobré inteligentní budově, aby věděla, kdy má zapnout větrání, aby prostě mozkové buňky byly dostatečně výkonné, měly dostatek kyslíku. Tak, tadyhle už se blížím jako ke kapitole, kdy jako už o tom asi hodně nevíme, o tady těchhle z těch věcech, které jsou tady, jakoby, nebo o tady těchhle z těch pokročilých jakoby metodách vlastně zjišťování nebo analýzy složení plynů nebo kapalin. Jsou tady zmíněny dva principy, hmotnostní spektrometr. To je, jakoby s tím se můžete setkat tady s tím termínem poměrně často, když ať už prostě v nějakých jako laboratořích, občas jako je to v nějakých filmech zmíněný a tak, je to prostě hodně populární termín. Každopádně ten princip základní je jako relativně velmi jednoduchý, ale zase to konkrétní provedení potom, aby to už jako něco jako rozumného dělalo, tak to už zase vůbec jednoduchý není. Dřív to byly v podstatě jako stroje velikosti tohohle z toho kabinetu, možná i dvakrát. Dneska už jako byl jsem na chemárně nedávno, tak je to relativně jako menší, ale stále je to takové jako není to ruční přístroj, hmotnostní spektrometr většinou. Zakřivení dráhy jontu v magnetickém poli. Co to znamená? Jak to teda funguje? Hmotnostní spektrometr. Asi jde o hmotnost a hmotnostní spektrometr, tak to v podstatě znamená spektrum hmotnosti. Zjišťujeme, jakou má hmotnost nějaký jont, v podstatě, který vznikne ionizací nějaké látky, kterou my chceme detekovat. Takže když máme nějakou látku, ať už jako plyn nebo nějakou kapalinu, kterou dokážeme nějak trošku prostě rozdovádět, abychom ji mohli dostat třeba do nějaké ionizační komůrky, tak potřebujeme z těch jakoby elektricky neutrálních částic udělat v podstatě jonty. Jak to uděláme?
Tady se píše radioaktivním zdrojem nebo UV lampou. Věděl by ještě někdo nějaký způsob, jak můžeme vlastně z neutrálních jakoby molekul nebo atomů udělat nějaký jako nabitý v podstatě, nebo rozdělit je, abychom zahřát je třeba laserovým pulzem, velmi často se dá udělat, nebo zahřát třeba nějakým jako silným radiofrekvenčním pulzem, jakkoliv. Prostě potřebujete udělat ionty, který pak dokážete urychlit elektrickým polem. Takže vy máte něco, kde máte tu testovanou látku, tady na to nějakým způsobem zapůsobíte, třeba to ohřejete, tím pádem z toho máte ty kladný, záporný, nabitý částice, který můžete potom v podstatě jakoby elektrickým polem, nějakým jakoby rozdílem potenciálu urychlit, v podstatě jako, že jo, je jako byl princip CRT v obrazovky, taky vytvoříte jakoby elektrony, který pak elektrostatickým jako fokusováním a urychlením z nich vytvoříte paprsek. A když máte tenhle ten paprsek vlastně těch nabitých částic urychlených, tak vy vezmete magnetické pole tady v tomhle tom směru, jakoby vstupující třeba kolmo do tabule v mém případě. A co udělá to magnetické pole s tou dráhou těch... zakřiví to a oni, že jo, podle toho, to je ta druhá část, potom, jakoby, co je tady tohle za sílu, která to zakřivuje magnetickým polem, jak se jmenuje, jakou rovnici mám napsat. Lorentzova síla, že jo. No a tady tahle ta síla se pak jakoby v podstatě, jakoby, když to tak řeknu, soupeří s gravitační silou, proto ten hmotnostní spektrometr a podle té hmotnosti těch šťástic, tak oni jakoby dolítnou na jiné místo a pokud tady máte jakoby spoustu detektorů, který dokážou detekovat, že právě jakoby částice s touhle hmotností do něj dopadla, tak z toho dokážete zjistit, prostě jaké bylo složení těch iontů, respektive té původní látky. Takže jako relativně jednoduchý základní princip, ale provedení jako není úplně jednoduché. Pak je tady ještě zmíněný jakoby další princip, kde zase jakoby urychlíte elektrostatickým polem ty ionty a koukáte, jak jim dlouho trvalo, v podstatě než dorazí k nějaké další snímací elektrodě. Proto je to jakoby ion mobility, pohyblivost, čím těžší je ten ion, tím bude asi mu to trvat déle, že jo? Takže tímhle s tím způsobem už se dají konstruovat nějaké ruční detektory, ať už bojových látek nebo výbušnin. Takový ty čichače, který jakoby jste dřív nebo někdy, nevím, jestli se zažili na letišti jako kontrolu, že vám stírali jako papírkem prostě vše možný a pak tomu dávali čichat právě něco tady takového třeba, aby zjistili, kolik jste toho šňupali předevčírem a jestli jste před týdnem vyráběli trhaviny nebo ne. Jo, tak tohle je typická metoda, která se na to používala. V dnešní době už jsou, si troufám tvrdit, takový ještě pokročilejší. Možná tady mám ještě na dalším slajdu něco zmíněného. Tak, do tohohle z toho se už asi vůbec pouštět nebudu. To už jsou jako opravdu věci, kterým nerozumím. Tak to nebudu ani komentovat. To by opravdu věděli lépe na té chemárně. Chromatografie, jakoby typicky, jestli se nepletu, tu prostup, takzvanou jakoby kolonou, kde se ty jednotlivé látky rozdělují jako fyzikálně chemickou interakcí a to je asi tak všechno, co k tomu dokážu říct a víc ne, takže to bych přeskočil, omlouvám se a mám tady, koukám ještě teda jeden slide právě k těm modernějším detektorům výbušnin, kde třeba v Praze existuje firma, která se jmenuje, jestli se nepletu, RS Dynamics, tady někde na Chodově nebo sídlí a tam dělají právě state of the art, vyloženě takovéhle, jo, není tam firma, Mini Explonix se to jmenuje, detektory prostě výbušnin, které fungují v podstatě na
buď teda tady lenze dole napsáno fotoionizační princip, kdy tentokrát UV lampou se vlastně zase ionizuje ten neutrální jakoby plyn nebo ta neutrální látka na ionty a tyhle ty se pak detekují dopadem na nějaké elektrody, ale jak to konkrétně funguje, tak to se tady v tom jejich propagačním snímku, který jsem si dovolil vypůjčit od nich z webu, nepíše. Jo, ale tadyhle je uprostřed ještě zajímavá třeba metoda infračervená, jakoby infračerveně buzená luminescence, což je věc zase, kdy můžete mít jakoby komůrku naplněnou, jak ono to bylo. Ta látka, kterou jakoby vy hledáte, dopadá v podstatě na nějaký jakoby detekční látku, která v tom případě v podstatě vydává velmi, velmi slabou jakoby luminescenci, zasvítí chemicky v podstatě, když dojde jakoby k interakci té hledané sloučení nebo té detekované a nějaké té jakoby místní látky, která je obsahem toho detektoru. A takovýchhle detektorech potom na detekci té luminescence používali v podstatě fotonásobiče, že jo, super citlivý jakoby lavinový detektory jednotlivých fotonů de facto, který dokážou potom detekovat i velmi nízký koncentrace právě tady těchhle z těch stop výbušnin nebo otrávných látek, čehokoliv, co je potřeba s tím monitorovat. Jo, ale to jsou prostě principy, které jako se nedají vysvětlit, že to jako nedokážu to vysvětlit, protože to je jako velice, velice, velice složitý. Tak to jenom jako na ukázku, tady jsem to dal z toho důvodu, že ta firma sídlí v Praze a dělá opravdu jakoby state of the art výzkum v této oblasti. No a pak jsem si dovolil nakonec dát takhle ještě dva propagační slajdy, i když jsem říkal, jakoby, že ty spektrometry a podobně jsou jako velké stolní přístroje typicky, a jako většina tady těchhle z těch jakoby analyzátorů spektrálních a jiných, tak tadyhle z NASA je integrovala, že jo, do Mars Science Laboratory roveru v podobě nějakého takového lens jako boxíku, kde v podstatě dokážete dělat analýzu teda složení hornin na Marsu. Takže když se chce, tak to jde, ale není to úplně jednoduché. Tak, když jsem tady mluvil o té chromatografii, tak mě napadlo, že jsem vůbec nezmínil ještě minimálně jeden jako poměrně velmi, velmi používaný a velmi precizní princip na zjišťování jakoby chemického složení nebo vůbec i struktury molekul nějakých látek. Je to princip, který se používá v jisté formě i třeba v nemocnicích. Tušil by někdo, o čem mluvím? Využívá to toho, že vodík má takovou speciální vlastnost, že má magnetický moment i mechanický spin, jakoby, že se otáčí. To pořád nikdo neví, o čem mluvím. Tak jaké znáte v lékařství diagnostické metody, které dokáží v podstatě zobrazit jako vaše vnitřnosti, když to řeknu jako takhle? První metoda, magnetická rezonance, druhá metoda, computer tomography, rentgen, ultrazvuk, ano. A ke které teda bylo to, co jsem říkal? Magnetická rezonance, ano. Že v té nemocnici je to magnetic resonance imaging, nebo říká, že doktoři nemají rádi ten termín jako nukleární, protože to vede na jako ty zlý věci s tím jaderným odpadem a podobně, když to vlastně spolu vůbec nesouvisí jako v důsledku, tak se tomu říká magnetic resonance imaging pouze. Tak to je, že jo, jedna věc, jak se dá použít ta jakoby kvantově mechanická fičura hmoty, že dokážete v podstatě pomocí magnetického pole, pomocí elektromagnetického záření o jistých frekvencích v podstatě manipulovat
s těmi typicky atomy vodíku nebo ještě fosforu. Fosfor má taky tu vlastnost, že jakoby prostě má ten magnetický moment, jestli se nepletu. Tak v tom lékařství, že ho dokážete vizualizovat měkké tkáně. V magnetometrii můžete měřit magnetické pole pomocí nukleární magnetické rezonance, ale na VŠHT pomocí nukleární magnetické rezonance můžete prostě zkoumat strukturu prostě látek. No, tím, že vezmete velmi silný magnet, typicky v dnešní době čím silnější magnet, tím líp, třeba 10 i 16, možná v dnešní době už i víc Tesla, takže kryogenní samozřejmě, a zkoumáte, jak se vlastně chová ten vzorek při působení jakoby elektromagnetického pole, protože tam to má jakoby takovou vlastnost, že se to jakoby, že to přijímá v podstatě energii, která je závislá jakoby právě na tom magnetickém poli a na tom konkrétním jakoby složení té látky. Takže zase jakoby z frekvenčního spektra v podstatě, jak se to chová, dokážete zjistit, jestli to je benzen nebo jestli to je toluen. Jo? Tím, že mají v počítači v podstatě zaznamenaný právě ty spektra pro ty jednotlivé látky, tak dokáží porovnáním těch spektr s tím aktuálním naměřeným zjistit, co prostě mají v té zkumavce. Velmi jako selektivní, velmi, velmi přesná metoda. Tak a já už tady nic nemám, tak ještě když už jsem zmínil tu magnetic resonance imaging, tak ještě se můžete setkat s termínem PET MRI nebo PET CT. Víte, co to znamená? Výborně, a to funguje jak? Dokázal byste říct? No, to je taková jako jedna ze zajímavých jako věcí, kdy se člověk, jako, jak to říct, potká s hmotou a s antihmotou. No, protože vlastně při té pozitronové emisní tomografii do vás typicky doktor stříkne nějakou látku, která má typicky třeba glukózu, jestli se nepletu, protože to je metoda, že, která typicky slouží k vizualizaci vlastně rakovinného bujení nádorových buněk, který mají velký hlad po živinách, čili velký hlad po cukru třeba, což je ta glukóza, takže ji do sebe natáhnou, a když ta glukóza má nějaký ten uhlík, který ji tvoří, udělané jakože je radioaktivní, v podstatě s krátkým poločasem rozpadu. Nevím, jestli teďka uhlík, ale skoro si myslím, že uhlík. Ona se prostě za nějakou dobu přemění na obyčejný uhlík, nebo možná ne uhlík a nějaký jiný atom neškodný, ale než se přemění, tak vyzáří právě nějaký pozitrony, což jsou antičástice. Ty reagují s normálníma částicema anihilace, za vzniku energie ve formě rentgenovského záření, dvou fotonů rentgenovských, nebo gamma záření v podstatě, který od sebe odlítnou jakoby po přímce ve stejný okamžik jakoby na dvě přesně opačné strany. A když máte nějaký detektor, který dokáže v podstatě jakoby detekovat ty gamma částice, což máte v jakoby normální tom CTčku de facto, a když máte to CTčko takový, že dokážete jakoby vyhodnocovat, že tam nějaké jakoby dva jakoby záchyty těch gamma záblesků byly v jednom okamžiku, tak dokážete zase jakoby tím matematickým aparátem rekonstruovat ve 3D, kde byl zdroj tady tohle z té anihilace pozitronu s elektronem, nebo se kde čeho je pozitron antičástice. No, tak takhle to funguje, že jo, ale to není úplně už taková neinvazivní metoda, když prostě přece jenom do vás se musí stříknout, že jo, nějaká jakoby radioaktivní věc, i když s krátkým poločasem rozpadu. Tak já vám asi děkuju za pozornost, pokud nemáte nějaký dotazy, a tím pádem končíme přednášku chemický senzory a příští týden budou měřící přístroje, etalony pro přesná měření různých věcí.